že můžete i ten jídelníček sestavovat svým svěřenkyním? Tak to se o tom bavíme, ale on je strašně citlivý téma. Říct holce, která je ve vývinu, hele, měla by si zhubnout nebo ne, takhle. Takže musíte s nima mluvit rozumně. Hele, pokud by se ti podařilo zhubnout, tak zrychlíš, nebo tohle pro tebe bude dobrý. Ale je to velice citlivý téma. Se mnou takhle nemluvili. Mě tenkrát trenér ve Spartě nařídil jednoznačně tu kožrouckou polívku ve 13 letech a seš tlustý jako prase, musíš zhubnout, nebudeš hrát a tak. No taky to šlo. Ale u holek samozřejmě se musí citlivě. Ne, u holek se musí citlivě a hlavně jako teď já jsem přišla úplně ke kategorii, já nevím, 9-11, což jsou ještě holčičky. Trošku někdy s tím bojuju, protože jsem byla zvyklá vždycky, že už ty holky měly nějakou úroveň, že už jsem na ně mohla jinak mluvit a tohle. A teď si musím dávat pozor, že jo, a učit je. Já nevím, co to je zástup, co to je, já nevím, řada, udělejte dvojice a když to čtyřikrát, pětkrát nevědí, tak jako i ten adrenalin mě stoupne, jo. Takže si kolikrát říkám, hele, měla by si být rozumná to, no. Další rozhovory se zajímavými sportovními hosty najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.